Čau lidi, já jsem Jaka, vítám vás u mého dalšího videa a tohle video bude po dlouhé době ze série TOP 5 a dnes to bude 5 nejděsivějších webových stránek na internetu, takže já už to dále nebudu prodlužovat a můžeme se pustit na video. Páté místo, White Animal. Herní stránka, která není moc dobrá pro slabší povahy. V této hře se procházíte starým opuštěným domem a snažíte se doufat, že je to pořád jenom hra a ne už realita. Takže pokud nemáte rádi horory, fakt nedoporučuju tuhle hru hrát. Čtvrté místo, The Raw Information. Tato stránka obsahuje veškeré informace o lidech, kteří čekají na popravu nebo už byli v minulosti popraveni. Stránka je exkluzivní pro americký stát Texas a můžeme se v ní například i dočíst, jaká kdo měl poslední slova. Takže docela creepy. Třetí místo, Jay of Satan. Samozřejmě nesmíme zapomenout na Satana. Tahle stránka je věnovaná uctívačům Satana a to je asi tak všechno, co bych vám o ní řekl. Protože je fakt příliš děsivá na to, abych tam hledal něco víc. Druhé místo, Darwin Time. Ošklivá a nepřehledná stránka, zaznamenující veškeré konspirace, které kdy lidi napadly, jelikož není nikým kontrolována, obsahuje i velmi nechutné obrázky. První místo, Human Leader. Tato stránka nabízí přesně to, čeho jste se už podle názvu obávali. Produkty vyrobené z lidské kůže, kterou dobrovolníci darovali před svou smrtí. Je to fakt odporný. Stránka prochází Velké Británie. Nejprodávanější jsou dle všeho pásky a jestli nechcete mít na doživotí psychicky poznamenaní, tak ji raději nikdy nenavštěvujte. Tohle by bylo celý video. Jestli vám líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Dále mě můžete sledovat třeba na Instagramu, který máte dole v popisku videa. Já se s vámi loučím a čau!